lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska tady nejsem sama, kousek prostoru v obrazu má tahleta krabice, takže se logicky bude jednat o unboxing a budeme si rozbalovat spoustu věcí, kterými přišly z e-shopu Berfini.eu, což je e-shop s přírodní, nebo spíš tradiční tureckou kosmetikou, všechny ty výrobky nejsou přírodní. Je tady hrozně moc věcí, ať už péče o domácnost, anebo péče o pleť, hodně mýdla, jedná se hodně o různé věci s olejem, především s olivovým olejem, jinak ano, mám nový vlasy. Jsou takhle hodně tmavý, ale budou se dost měnit teďkon, protože jsou jenom takhle přilitý a pod tím mám hodně melíru, takže doufám, že to bude krásnější a krásnější. Těch věcí je tady hrozně moc, já vám dneska všechny, které mi přišly, ukážu, ještě žádnou z nich jsem nezkoušela, takže to bude takový unboxing, prostě otevíračka. A do kosmetického haulu potom už dám jenom ty věci, které mě nejvíc zaujaly z toho celého balíku, protože tady toho fakt mraky. Jdem na to, je tady toho fakt hodně a začnu s těma osvěžovačema vzduchu od značky Gizli Bach. A vůbec nevím, jak to čte, fakt nevím, takže vidíte, všechno vám odkážu dolů do infoboxu samozřejmě. Mám tady dvě varianty, tahle ta čistější varianta je varianta Tajná zahrada. Máte tu přilepený veškerý popisky v češtině a k tomu tady máte ještě příbalový letáček. Jedná se teda o vůni čistého prádla a tenhle ten modrej, to je vůně Svěžest oceánu. Jdem si k tomu čuchnout, mělo by se jednat o dvě jejich nejprodávanější parfemace. Svěží prádlo, to voní tak mejdlově, hodně jako mejdlo, ale poměrně fakt příjemná, taková čistá vůně. A Svěžest oceánu, to je taky hodně mejdlová vůně. Taky hodně. Oni mají tenhle ten osvěžovač vzduchu celkem v 8 variantách. Tyhle dvě jsou sice nejprodávanější, já bych určitě upřednostnila nějaký jiný parfemace. Nejedná se jenom o osvěžovače vzduchu, ale jsou to antibakteriální osvěžovače vzduchu. Mají půl litru a ničí až 24 druhů bakterií. Takže to používáte jak k tomu, abyste provonili ovzduší v pokoji, nebo to můžete nastříkat na třeba závěsy, koberce, sedačky a tak. Pak se to taky dá použít, já tady mám taháček, tak budu číst trošičku teďkon. K vyčištění vysavačových a klimatizačních filtrů do vodních systémů čistících vysavačů, to je super. Můžete je používat na kachličky, umyvadla, na různý pevný povrchy, na toaletu. Ale je to chemický produkt, takže bacha, co se týče alergiků, astmatiků, to bych radši vyzkoušela nejdřív v nějakém vzorečku třeba, jestli vám to sedne, pokud jste alergik nebo astmatik. Cena jednoho je 149 korun, což si myslím, že je celkem fair. Škoda jenom ty parfemace, já bych si víc užila nějakou jinou, ale určitě tohle nějak využijem. Tak tyhle dvě věci jsou moje, to budou podle mě favoriti z tohohle balíčku, jsou to růžové vody. Kdo mě sledujete díl, tak víte, že já prostě miluju růžovou vodu, jsou od značky Díl Suiu, nevím, jo, fakt nevím. Tahle ta malá stříkací má 150 ml a stojí na e-shopu 99 korun. A tahle ta v té krabičce je větší, má 350 ml a už nemá tu stříčku. Jak už jsem říkala, pokud mě sledujete díl, tak asi víte, na co já používám růžovou vodu. Já ji používám hlavně na fixaci make-upu, na osvěžení pleti, ona se může používat i na odličování, hydrataci a ta velká navíc je jedlá, mi tady píšou v mých prospektech, který mi k tomu poslali. Takže se v malém množství může přidávat i do pečení, ovocných salátů, vody, čaje a tak dále, tak to mi přijde drsný. Voní hodně růžově. To je teda pecka, tam je fakt strašně cítit růže. U některých růžových vod není vůbec cítit parfemace růže, tady u těch jo, u té malý taky, ale trošku jiná, trošku jinačí. Píšou, že co se týče make-upu, tak tahle ta větší je vhodnější na takový jemnější make-up, protože není tak koncentrovaná. A tahle ta v tom spreji, ta je o trošku silnější, takže logicky je tam teda i rozdíl v té parfemaci, jak jsem říkala. A proto je dobrá na výraznější, silnější make-up. A já chci zkusit, jaký má rozprašovač rovnou, když už to... docela silnější bych řekla, takže trošku z dálky. Ale je to příjemný prostě, je to úplně božsky příjemný. Pak tady mám 4 kousky těchto antibakteriálních sprejů na ruce, takže je vezmeme postupně. Nesnáším svoji vrzající židli. Bum. Variant prodávají na e-shopu celkem 11, ty spreje mají 150 ml a prodávají se za 99 korun, což je celkem fair nabídka, si myslím. Všem nám jsou známí určitě antibakteriální gely, ty já používám hrozně ráda. Tyhle ty antibakteriální spreje se ale nastříkají přímo na ruce, obsahují 70% čistého etylalkoholu. Kromě tohohletoho klasického citronu, To vám ukážu už trošku víc zblízka tohle balení. Tohleto klasický citron nebo varianta klasický citron má 80% toho etylalkoholu a pak v sobě mají 5% parfémových esencí. Taky nějaký pečující látky a patří k nejslabším, ale nejvíce osvěžujícím. Kromě toho, že se můžou používat na dezinfekci a provonění nebo ovonění rukou, tak se taky můžou používat na štípance od hmyzu, na spánky při slabé bolesti hlavy, anebo jako kolínskou třeba poholení. To mi přijde úplně fantastický. Takže si jeden ovonit a jeden z nich určitě teď zrovna zkusím. Už se nepokouším číst tu značku, ale tahle varianta je květ olivovníku, takže se jdeme podívat. Voní hrozně hezky. Fakt pěkně, jako je v tom hodně cítit ten alkohol, ale fakt to voní strašně hezky. Tak já nevím, jak to říct ani. Hrozně je to taková známá vůně. Nevím. Teď čuchnem k tomu citronu, ten už jsem vám ukazovala. To je taková trošku vůně na záchod, bych řekla. Ježiš, tohle to je krásný. Květ japonské třešně, to jsou vůně, které mě překvapivě vždycky zaujmou, ať jsou při čemkoliv, při svících, při mejdlech a tak. Tak tenhle je zatím můj favorit, ale taky je to velmi známá vůně, jsou to jako dost povědomí vůně, asi tím, jak je v nich ten alkohol. A poslední, ježišmarino, tak to je skvělý. Tohle má parfumaci mandarinky, já miluju mandarinky, miluju jejich parfumaci. Ježiš, tak to voní krásně. Já furt říkám ježiš, že jo, určitě. Tak jdem zkusit mandarinku na ruce. Já to prostě asi natříkám na ruce. Má to hodně jemný rozprašovač a promnu. Nevím, jestli jsem toho dala moc málo, ale ty ruce potom krásně voní. Nemám pocit, že by mi to ruce nějak extra vysušovalo, ani že by to nějak extra jako lepilo, když si to aplikuju na ty ruce. Takže fakt jako zajímavá věc podle mě, úplně mega zajímavá, taková jako alternativa, zajímavý, super. Jdeme dál. Pak to máme takovýhle obrovský balení. Ježišmarja, kolik to má? 600 ml. Šampon na vlasy se 100% přírodním olivovým olejem. Wow. Aha, tak moment. Tak já už jsem přišla na to, jak se jmenuje ta značka těchto všech produktů, který jsem vám zatím ukázala. Ta značka se jmenuje... nepřečtu ji, ale zkrátka její je EST1923. Takže takhle. Obrovský balení šampónu s pumpičkou, úplně mega, stojí 279 korun. Líbí se mi tady ta ochrana na tu pumpičku, že se vám to během toho, když vám to posílají, nemůže nijak zmáčknout a tak. Šampon by měl být na všechny typy vlasů, regenerovat a vyživovat, předpokládám, když tam je olivový olej. Voní úplně přesně jak takový ty přírodní šampóny, mně přijde, ale myslím si, že není úplně to pro přírodní. Při jeho výrobě je respektováno životní prostředí, obsahuje přírodní silice. Vlasy by měly být posílené, vyživené, lesklé, hebké a může se používat každodenně. Tak to je zajímavý. Taky mi píšou, že pěna z toho šampónu se může používat na celé tělo. Aha, a ještě bych to měla mít vzorečky nějakého makadamiového šampónu. Tady je to všechno asi turecky, protože já tomu vůbec nerozumím. Tohle bude ono. Dobře, jsou tady dva druhy toho makadamiového šampónu nebo makadamového šampónu na suchý vlasy. Jo, aha, dobře. Takže, jinak ještě. Tyhle zelený jsou makadamiový šampón, ten je na barvený vlasy, nebo makadamový šampón, teď se nejsem jistá, nevadí. A tyhle dva hnědý, ty jsou arganový šampón, nebo šampón s arganovým olejem, a ty jsou na jemný vlasy a suchý. Vzorečky mají každý po 10 ml, takže si myslím, že to bude tak ideální na jedno použití. Super, tak to ráda vyzkouším. Jdeme dál, co tu máme dál? Další zástupce od téhle značky je tělové mléko. Opět velmi praktický balení s pumpičkou, jedná se o tělové mléko s přírodním makadamovým olejem, má 250 ml a na e-shopu ho koupíte za 159 korun. Používá se na tělo a ruce, prodlužuje opálení, tak to jsem měla dostat dřív a možná jsem se v létě měla jako víc opalovat. A píšou, že makadam je ze všech olejů nejvíce podobný lidskému mazu, což si myslím, že je skvělý. Hele, tady jsou ještě vzorečky nějakého dalšího šampónu. Těžko říct jakýho a odvozuju to jenom ze slova sampuan, který bylo i na těch předchozích šampónech. A pak by tu měly být ještě nějaký vzorečky a to bude asi tohle, protože jiný už tu nejsou. Takže tady jsou ještě vzorečky evidentně nějakého dalšího tělového másla, který v sobě má olivový mléko. Takže děkuji moc krát. Já se teda moc nemažu, takže tohle možná využiju na ruce. Ještě koukneme, jak to voní. Ježiš, to voní hrozně hezky. Tak trošku sladce, fakt krásně to voní. Jestli to bude dobře vyživovat ruce, tak si to ráda nechám a budu to používat jako krém na ruce, protože si myslím, že to je velmi praktický s tou pumpičkou to mít někde na stole. Ve stejné lahvičce tady mám tekutý mejdlo Opět, a tohleto je s přírodním olivovým olejem, má 250 ml a stojí 119 korun. Může se používat na ruce, tělo a dokonce i na obličej, ale má se při tom používání dávat bacha na oči. Obsahuje přírodní silice opět a přírodní olivový olej. Jdem k němu zase čuchnout. Mně přijde, že ty věci s tím olivovým olejem mají takovou jako specifickou vůni a voní všechny dost stejně. Tohle voní podle mě stejně jako ten šampon, úplně to mejdlo. A poslední věc je od značky EST1923, nevím, jestli to čtu dobře, ale necháme to být. Pak tady mám ještě jednu značku totiž, tak jsou antibakteriální ubrousky. To je podle mě fantastický. Mám jich tady hrozně moc, jakože fakt koukejte, strašně moc. Takhle vy moc neuvidíte, tak já vám ukážu třeba nějaký 3, jo. Prostě se tady projdu, najdu vůně, které by mě bavily a ukážu vám to. Tak tohle, moje milí, jsou antibakteriální ubrousky Koloně. Já jsem si vybrala parfumaci mandarinky, grepu a japonského květu třešně samozřejmě, protože to jsou prostě parfumace, které mě hrozně baví. Pak tady je například ještě parfumace kubánského tabáku, nebo citronu a verbeny, nebo divokýho fíku, růže, samotného citronu, levandule a myslím si, že to jsou všechny, možná jsem něco vynechala, ale omylem. Ambru jsem ještě našla, tak to by snad už mělo být všechno. Tyhle antibakteriální ubrousky se používají na provonění a očištění rukou, takže mají dost podobnou funkci jako tyhle ty antibakteriální spreje. Můžou se ale použít i na tělo, nejenom na ruce, nepoužívají se ale na podpaží a intimní partie, na to bacha, a taky se nepoužívají v blízkosti očí. Na e-shopu si můžete objednat buď 20 kusů mix těchto ubrousků za 60 korun, nebo 100 kusů mix různých těch vůní za 249 korun, a nebo 100 kusů v jedné vůni za 229 korun. A já chci rozhodně jeden vyzkoušet, nevím, kterou parfumaci chci vyzkoušet. Já vezmu ten tabák, protože to by mě zajímalo, jestli tohle fakt někoho jako zajímá, jestli chce někdo, aby mu vonily ubrousky po tabáku. Tohle voní jak chlap, fakt. Je to takhle složený, rozložíte to do normálního ubrousku. Je to podle mě hodně napuštěný alkoholem, máte takový svěží pocit, když se tím utřete. Mně tohle připomíná hrozně nějaký parfém nebo kolínskou nějakého kluka, který ho znám, podle mě. Ale teď si nemůžu vybavit, který to je. Takže velmi rychle to zaschne, má to v sobě určitě hodně opět toho alkoholu, provoní to ty ruce a myslím si, že to je ideální věc na cestování, když se prostě potřebujete otřít a nemáte nic jiného. Zabere to 0,0 prd místa, že jo, takovýhle prostě proužeček. Super věc, za mě super věc. Je to hodně takový pevný plátínko, úplně jako mega pevný, jo. Dál tady mám ještě několik produktů od značky Olivos, to vezmeme už asi rychlejc, protože tyhle produkty popravdě mě za stolik nezaujaly. Tahle věc vypadá nádherně, tohle úplně volá Turecko prostě, fakt je to krásný balení. Pevná pixlička, je to přírodní ručně zpracované mýdlo ze série Ottoman Bath. Má 200 gramů, je s extra panenským olivovým olejem. Ty mýdílka, když to otevřete, jsou tady dvě, úplně hrozně moc to voní. Strašně moc a opět v tom cítím ten olivový olej. Takhle jsou ještě zvlášť každý to mýdlo zabalený. Tyhle mýdla se můžou používat jak na obličej, celé tělo, ruce, vlasy, nejlíp na kratší a jemný vlasy, protože z tohohle mýdla jsou vlasy takový tvrdší. Tím pádem já vím, komu tyhle mýdílka daruju, minimálně jedno z nich. A to jedný mojí známý, která má právě kratší vlasy a má problém s tím, že jsou hodně jemný, takže ji nedrží tvar. Takže Ilčo, jestli se náhodou díváš. Z toho balení já jsem úplně odvařená. Při pravidelném používání na těle by měly tyhle mýdla eliminovat celulitidu. Jsou to mýdla z tradičních tureckých lázní, které se jmenují Hamám. Asi. A používají se od dob osmánských panovníků. To je prostě pecka, že jo? V roce 2015 se umístili v top 10 o nejkrásnější obal, tak to se nedivím, jsou nádherný, ten obal je úžasný. A co se týče celkově mýdel od téhletý značky Olivos, tak jsou známí tím, že mají vypínací efekt a eliminují drobné vrásky. Takže já jsem od nich dostala ještě takovejhle sáček s dalšíma nádhernýma mýdlama, opět v krásných obalech od téhle značky. Různý druhy tady máme, jo, úplně fakt různý druhy. Všechny ty mýdla ale voní úplně stejně, jenom ty obaly jsou jiný. A i ty mýdílka by měly být všechny stejný v těch krabičkách, takže tady jsou různý prostě typy obalů. Já zase vyberu nějaký, který mě jako úplně dostaly, jo, ty obaly. Koukejte na to, tyhle ty nádherný obaly, fakt jako to je design úplně neuvěřitelný, krásná práce. A jinak na e-shopu za balení těchto mých dílek dáte 249 korun, to jsem asi ještě neřekla. Poslední dvě věci. Nádherný kozí mlíko v takovémhle krásném pytlíčku, fakt nádherným. V tom už je to mýdlo teda zabalené jenom v takovém igelitu. Doufám, že budete moct vidět, jak na sobě má vyrytý tu značku a tu kozu. Vypadá to úplně nádherně. Tohle voní strašně jako to mejdlo, ježiš, jak se jmenuje, no sakra, používalo se hrozně za komunistů. Jelen! Jo, tohle voní úplně jak jelen. Takže jedná se o ručně opět zpracované mýdlo s kozím mlékem a extra panenským olivovým olejem. Má 150 gramů a používá se jak opět na tělo, obličej i ruce k odstranění odumřelé kůže. Na obličej se může používat jemným masírováním každodenně a na tělo je potom dobrý ho používat jednou za týden a vydrhnout ho nějakou žínkou. To mýdlo hydratuje, vyživuje, zvláčně, klasika, že jo, to slibuju všechny. Aha, a já tady mám, jo, já jsem si říkala, že tady jsou dvě možnosti balení těch mýdílek. Takže ty bílé vzorečky, které jsem vám ukazovala předtím, ty vypadají takhle, ty mýdílka, mají takový čistší obaly. Tak já tady mám opět několik variant. A jsou to například varianty úplně neuvěřitelný, jo. Je to vlastně série toho mléka, takže tam jsou například koňský mléko, který je podpůrná pomoc při akné a lupence, velbloudí, které je vypínací na šupinatou a zarudlou kůži, oslí taktéž na suchou kůži a černé tečky a kravské, které je na změkčení kůže. Takže pecka, úplně mega. Jako v životě jsem nepoužívala podle mě nic s koňským, s velbloudím ani s oslým mlékem. A jinak tohleto velký balení toho mýdílka stojí 169 korun. A poslední věc je takhle pidi, ale ono to má svůj důvod, proč je takhle maličkatý. Značka Olivos totiž vyrábí tohleto maličký tekutý mýdlo, je to mini tekuté mýdlo s nejvyšším obsahem olivového oleje na světě. Toho oleje je v tomhle mýdle 22%. Používá se na celé tělo, na ruce, obličej a může se používat i na vlasy. A při pravidelném používání je vhodné k tomu, aby eliminovalo pigmentové skvrny. Je samozřejmě dostupný i ve větší verzi, akorát když mě balíček posílili, tak ho zrovna neměli skladem. A tady pravda je už ta parfumace trošku jiná a taková trošku svěžejší mi přijde, než u těch ostatních s tím olivovým olejem. Takže tohle by bylo všechno, já už tu krabici můžu dát do háje. Všechno z e-shopu Berfini.eu, který teda, jak už jsem říkala, se zabývá tureckou kosmetikou. Chápu, že v dnešní době něco takového propagovat je hodně jako na hraně, ale já si myslím, že to je důležitý. A mě to nevadí, třeba používat tureckou kosmetiku a těším se na to, až využiju prostě jako tyhle ty růžové vody. Těším se na to, až budu využívat tyhle ty úžasné spreje. Ty ubrousky jsou podle mě prostě úplná vychytávka. Rozhodně se nechám nějaký mýdla a budu je používat na odličování ve sprše, protože to za mě je super. Tak to jsou takové moje topky, které bych vám tady chtěla jako ukázat, které určitě uvidíte ještě v dalším kosmetickém haulu, protože ty si rozhodně plánuju nechat. Asi ne ve všech variantách, ale něco poputuje někam dál, něco poputuje i k vám určitě. Plánuju nějakou giveaway už strašně dlouho, já vím, říkám to pořád. Tak jo, za mě je dneska všechno. Dejte mi vědět, jestli vás tohle zaujalo. Mně to přijde trošku něco jiného, než to, co dělám vždycky. Je to taková prostě jiný druh kosmetiky. Jsou to hodně inovativní produkty. Ten balíček celý strašně voní. Teď to tady mám před sebou naskládaným na stole a jenom na mě sálá ta vůně těch všech možných produktů. Za mě je tohle velmi zajímavý, je to prostě něco jiného, jak už jsem řekla, a proto mi to přišlo tak atraktivní, takže když mi přišla nabídka téhle spolupráce, tak jsem ji velmi ráda přijala. A těším se na zkoušení těchto produktů, podle mě to bude perfektní. Dejte mi vědět váš názor na tyhle věci, jestli používáte často třeba kosmetiku s olivovým olejem. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, takže se těším moc na vaše komentáře, buďte prosím slušní, mějte se krásně, skládejte básně, skládejte mě básně, posílejte mi je, vy víte kam, podívejte se do infoboxu na všechny odkazy a uvidíme se příště. Čau!